Čau děcka, tady Greg a něco pro vás mám. Odhalil jsem padoucha, který se nám skrýval přímo na očích. Takže, pekař Tom, táta Marinette. Na první pohled je to milý člověk. Možná až moc milý. Ah, cukrová jablka, holky. Díky, tati. Moje dcera, slavná návrhářka obalu desek, ty to dáš v Marinette stylu buja. Jasně, jasně, vím, co si myslíte. Peruščin táta přece nemůže být padouch. Ale zamyslete se, táta černého kocoura je lišaj. Kdyby byl táta Berušky taky padouch, dávalo by to všechno mnohem větší smysl. Tomo má tělo jako pan úžasně, takže už vypadá jako superhrdina. Jednou o tom dokonce vtipkoval. Ale co když Beruška selže? Tak ti přijdu na pomoc já, super pekař jde do akce. Díky, super táto. Všichni víme, že se s lišajem setkal. A pamatujete, jak se Beruška a černý kocour ocitli v pekárně? Hlavně zajistěte všechny dveře a okna. Zbytek zařídíme my, nic se vám nestane. Díky, pane, za pomoc. Nemáš zač, Beruško. Předstíral, že nezná jejich pravou totožnost. Ale mě neošálí. A co když přišel Adrien hrát s Marinette videohry? Pořád je kontrolovat. Někdy jsou naši trochu zvědaví. Nedáte si cookies? Jsou čerstvě upečené. Aha. Tati, snažíme se tu pracovat. Sledovali, aby zjistil, co mají v plánu. A navíc, když jste pekař, tak nikoho ani nenapadne, že jste superpadouch. Pekaři vstávají velmi brzy, stejně jako superpadouši. Potřebují čas pro osnování superďábelských plánů, zatímco ostatní spí. Tom se chová supermile, ale vzpomínáte, co řekl starostovi? Ať vás ani nenapadne sahat na moji dceru a její tašku. Víte vůbec, kdo já jsem? Prosím, pánové. To už tak milý nebyl, že? Broučku, já dobře vím, jaký to je děs a hrůza. Ale neboj se, koťátko, na Paříž dohlížejí dva superhrdinové a nejvíc jim pomůže to, když uvidí, že nemáme strach, protože jim věříme. Promiň, Tome, ale tobě já už nevěřím. Odteď tě budu velmi pozorně sledovat. Tak počkat, neví něco Marinettina máma? Jakou v tom hraje roli? Má super schopnosti? Ahoj, máte se? Ty jsi Beruška. Je to celá rodina superhrdinů? Fíha, je to čím dál zajímavější. Tohle se musí ještě pořádně prošetřit. Pecka. Díky, že jste se dívali a naschle příště. Více zjistíte při sledování seriálu Kouzelná Beruška a Černý kocour na Disney Channel.